Dobrý den, jmenuji se Petra Karčíková, je mi 44 let, pocházím ze Zátoru Louček. Zpěv studuji na základní umělecké škole v Krnově u paní Ilony Redlové. Mám bohužel pohybový handicap a problém s uvolněním svalů, proto se musím při zpěvu přidržovat. Děkuji vám za vaše pochopení a přeji příjemný poslech. Uslyšíte píseň Vzkázání od Leoše Janáčka z cyklu Moravské lidové poezie v písních pro soutěž, která letí. Soutěž, která letí. Zpívejte Hospodinu píseň novou, neboť je zdivné Bůh, vydejte, prospěvujte.